Vítám vás u 12. epizody Terč na zádech, já jsem Niky Kabátová a dneska budeme probírat 12. díl, tedy kmenový díl, tedy díl, kdy se děje kmenovka a musím říct, že tenhle díl byl nabitej, tak nebudeme zdržovat a půjdeme rovnou na to. U krotitelů René zmiňuje, že by rád popichoval druhý kmen a snažil se ho co nejvíc jako rozložit a že to tak nějak jako to handrkování mezi kmeny do toho Survivoru patří. Nepatří. Jo, jako sice, jako pokud jste viděli naši sérii, tak my jsme se tam opravdu handrkovali a byl tam docela dost jako trash talk a takovýhle věci, ale není to dobrý. Kazíte si tím jako vlastní hru a může vás to stát potom místo ve sloučení, můžete jako hnedka vypadnout ve sloučení nebo prostě třeba si pokazit celou hru a nemít jako šanci na výhru. Takže tady ty jako spory vlastně nejsou dobrý, je to hodně známý v turecké verzi a v rumunských sériích, ale co se týče jako té klasiky, což je prostě americký, australský Survivor, tak tohleto handrkování mezi kmeny je spíš jako výjimečně. Jo? Takže do budoucna asi, nebo chtěla jsem tohle prostě objasnit, že tohle jako není normálka, že by se jako ty kmeny takhle to, a co si pamatuju, u nás to bylo jako extrémně vyhrocený a dostalo se to fakt jako daleko, ale my jsme to pak jako dostali docela pod kontrolu, ale to neznamená, že tak, jak jste se zapsali prostě na začátku, že by to neovlivnilo vnímání toho druhého kmene. U Fénixu zase Ivanka věří na 100% Davidovi a vlastně je hrozně ráda, že tam tady toho parťáka má a že spolu ten čas jako tráví a snaží se samozřejmě jako nenápadně, aby nebylo vidět, že oni jsou jako pevná dvojka, což se jim úplně nedaří, protože to tam vidí každý. A zároveň David jako hodně důrazně zmiňuje, že prostě pro něho Ivanka je jenom alianční parťák a prostě je to jako mladší ségra, nebo jak to říct. A já osobně tam jako vnímám v tomhletom, jak on tam vlastně tohleto říká, že už jako ho to vyloženě štve, že tam podle mě na ně jako ty reportéři tlačí, jakože tak co, bude tam nějaká ta love story nebo nebude a je to takový hodně jako nucený a myslím si, že ho to jako už jako unavuje a vlastně už to jako nechce řešit a už by rád jako měl klid, což se mu nedivím, protože proč ne love story, jo, jakoby, jak už jsem to říkala v předchozích dílech, občas se to tam stalo, Ozzy Amanda, nebo právě nejznámější pár, prostě Boston Rob a Amber, který vlastně doteď jsou spolu, Boston Rob jí požádal o ruku ve finále, ale ne, že to tam prostě ta produkce tlačí a za mě je to jako tady moc na sílu a je vidět, že Ivanka ta je teda poblázněná, ale zároveň prostě toho Davida už to jako štve, nebo minimálně na mě to takhle působí z toho posledního, co on tam říkal. U krotitelů se tvoří aliance Zlaté jádro a to je Naty, Koťák a René. A kluci tak nějak jako si vzali pod sebe tu Natálku a tlačí na ní, že hele, jako nejsme úplně blbí, myslím si, že René to dobře čte, že určitě si jako něco přinesla, nějakou výhodu, když si jako uspěla v misi. A tohle je přesně ta situace, kdy je dobrý říct, že máte výhodu nebo máte symbol skryté imunity. Tady to beru, tady mi to nevadí, protože tady, že to Natálka řekla, je vlastně pro její dobro a pro její hru jenom dobře. Pokud by se teda kluci nerozhodli jí zradit, ale ona si potřebuje nějak zajistit jako to, že jí kluci můžou důvěřovat tím, že jim to prozradí, protože kdyby řekla, že nic nemá, tak oni budou vidět, že jim lže a že teda s ní hrát dál jako nemůžou. Takže tady to beru. A právě naopak se mi ještě líbí, že to jako řekne a zároveň vlastně se mi líbí, že ten René, který to nemusí říkat, tam jako nevyžvaní, jo a by the way, já mám taky, takže jsme jako všichni úplně safe. René totiž nemá potřebu to někomu říkat, protože nikdo o tom neví, nikdo ani nemá tušení, že to má. A v tu chvíli je super, že jako se neprokecl a ne v tom jako, já nevím, jo, tak teď si tady říkáme pravdu kolečku, tak že to jako nevyžvanil, takže za to si ho zase jako cením. U souboje o kmenovku mě zarazilo asi nejvíc to, že seděl David. Já jsem to prostě nepochopila, protože přeci, když je souboj o kmenovou imunitu, tak tam chcete mít co nejsilnější
jako kmen. Pokud někdo silnej sedí na souboj o odměnu, tak je to jakoby vlastně lepší, protože vy potřebujete mít to nejlepší jako jádro, ten nejlepší kmen právě na ten souboj o kmenovou imunitu. Takže tohle to jsem nepochopila, protože ty podstavce jako byly podle mě fakt jako těžký a myslím si, že David má mnohem víc sil než Aneta. Takže tady jsem si říkala u Fénixu, že tohle už je velká chyba a vlastně jsem jako nepochopila, proč to takhle udělali. Nemáme žádný vysvětlení, třeba se to dovíme příště. A v začátku to bylo dost vyrovnaný a vlastně jako nebudu to nějak popisovat, jediné, co mě dalšího zarazilo, tak bylo to, že ta věž, kterou skládali ty kostičky na sebe, byla jako docela nízká. Já si pamatuju, že u nás, v naší sérii, když jsme měli tady tu hru, takže Verča vlastně musela stát někomu jako na ramenou, aby jako byla schopná tam vůbec ty kostky jako dát. A to se tady nedělo, že jo? Tady vlastně Kate jako seděla na ramenou, ale nestála na nich. No, takže vyhrávají to krotitelé, užívají si to a Fénixové vlastně jdou zase na kmenovou radu. Co mě tam ještě zarazilo, že teda jakoby Natálka plakala, protože jí mrzelo, že jako nevím vlastně, jestli jí mrzelo, že kvůli ní prohráli, což jako nebyla pravda, že by kvůli ní prohráli, ale vlastně, co mě zarazilo, že se tam hrozně jako radoval Michal s Anetou a jako úplně vlastně nonsense pro mě to bylo, protože jako proč oni se radovali, teď prohráli kmenovou imunitu, vím, že tam proběhlo nějaký, jako že tam běželi jak Baywatch, že se tomu jako smáli a měli z toho radost, ale mě to úplně zarazilo, já jsem si říkala, tyjo, teď jako tohle není jako čas k oslavě. A jenom jsem k tomu souboji chtěla říct, že mi to přišlo docela rychlý. Já jsem čekala právě tím, že ta věž jako bude vyšší, takže jako zažijem třeba takový ten moment, kdy ještě to stihne doběhnout ten druhý kmen, protože třeba tomu předtím to bude jako padat, protože ono jak je to vysoký, tak to nejde třeba postavit hnedka najednou, ale toho jsme se nedočkali. Fénixové zaslouženě bych řekla prohráli a jdou teda na souboj o individuální imunitu. Než se ale dostaneme na souboj o individuální imunitu, tak u krotitelů se slaví, jsou samozřejmě nadšený, protože vyhráli prostě souboj o kmenovou imunitu, ale hlavně proto jsou nadšený, protože Natálka surfařka bude mít narosky, takže to vyhráli pro ní. Těší se na to, že to oslaví tak, že si upečou konečně Esmeraldu, ale ona opět utekla. Já Esmeraldu prostě miluji a ještě se k tomu dostanu. Každopádně se tady baví René, Koťák a Dany, protože René tím, že má blízko k Danimu, tak by je rád propojil i kluky mezi sebou a potkávají se. Vlastně si tam vysvětlujou, že by bylo fajn spolu hrát, tak nějak si tam jako vzájemně ukazují náklonnost a Dany vlastně jakoby v tuhletu chvíli má super pozici a super na to, jak ho jako Koťák vlastně chtěl vyhodit hnedka, jak jako přišlo promíchání kmenů, tak je vidět, že pár výher kmenových imunit tu vaši pozici může úplně změnit v tom kmeni. I když jste třeba ze začátku byli u někoho v očích jako neodstřel, tak teď se to evidentně změnilo a všichni tam jako zmiňují, že vlastně tím, že Dany má dobrý postavení nejenom tady v tom kmeni, ale hlavně i jako u kmene Fénixu, protože tam má spoustu spojenců, tak by mohl být do budoucna, do sloučení jako dvojitý agent. A já si to taky myslím, že by tohle on mohl hrát, záleží taky, kdo půjde do sloučení z jejich kmene a kdo půjde do sloučení jako z kmene Fénixu a z kmene krotitelů, ale tohle je podle mě nejlepší pozice hlavně pro Danyho, jo, protože on si potom může vybrat ve sloučení, jestli bude chtít hrát s touhle stranou nebo s touhle stranou, protože obě strany jako mu budou něco nabízet a já nevím, jestli to bude aliance 6 lidí nebo aliance 7 lidí a tam bude na pozici 3 a tady na pozici 5, tak samozřejmě je jistota, že by si radši vybral tam, kde je na pozici 3. Takže tohle se mi extrémně líbilo. Dany ještě hrozně šikovně hází pod vlak toho Filipa. A to mi přijde taky jako super.
vlastně absolutně bez ostychu, když se ho kluci ptají, tak řekne vlastně, aby ho klidně poslal domů. A jestli je to hra, anebo prostě by se nebál toho Filipa klidně poslat domů, tak je vlastně jedno v tuhle chvíli, ale je to super, protože kluci mu to jako vlastně věří. A zároveň si říkám, je to trochu znamení třeba i pro vás, že i vás by nebyl, neměl ostych hodit pod vlak. Ale samozřejmě tady to beru spíš z toho pohledu, že Dani to fakt zahrál jako dobře. Dobře toho Filipa jako nabít na podnose a aby si upevnil to spojení s klukama. A mě vlastně zajímá, kde tady do toho je zakomponovaná Natálka, jestli třeba je to jako v očích Reného podle mě vyšší cenu má Dani, v očích Koťáka zase to má jako Natálka a pak mě zajímá, kde tady je zakomponovaný Radek. Jestli vůbec je jako v nějaký alianci ten Radek, anebo jestli je to jenom čistě volný hlas a dřív nebo později bude taky jako u kluků na odstřel. To se jako dovíme. Ale u krotitelů ještě nekončíme, protože vlastně Domča se probudila ze svého zimního spánku a jde se pobavit s Naty surfařkou ohledně toho, že jako by ráda tak nějak jako ještě v tom kmeni zůstala a tak nějak předhazuje jako Kate, že by bylo vlastně fajn spíš vyhlasovat Kate, protože Kate evidentně nemá jako úplně dobrý vztah s klukama v tom kmeni, něco jim tam asi na ní vadí a ráda by si zachránila vlastně tím krk. Cítí se docela dobře a vůbec netuší, že vlastně i její jméno tam jako běhá někde a proto se potkává s tou Natálkou a já jsem vlastně zvědavá na tu Domču, kam to až dotáhne, protože klidně to může hrát takhle, jako to je taky styl hry, jo. Není jenom styl hry to, že tam hnedka začnete intrikovat a hnedka prostě začnete jako dělat velký kroky. I tenhle jako styl hry, který dělá Domča, je vlastně jako bych řekla dobrý, protože ona je zatím fakt neviditelná. Kdyby se potom dostala do sloučení a tam se přidala k dobrý alianci a dělala tam nějaký zajímavý kroky, tak pořád by byla schopná nazbírat spoustu vlastně kroků a nějaký věci do svého jako rezumé, který by mohla prodat potom na kmenové radě. Takže není to špatně, že to takhle hraje, ale vždycky mě baví, že se tam z čisté najednou jako objeví a začne jako jde tam na rozhovor nebo prostě tam něco jako s někým probere a pak se zase uloží do svého jako zimního spánku a tím to jako celý končí. Máme tu souboj o imunitu Hard to Handle a já jsem k tomu jenom chtěla říct, že když jsem to viděla, tak mě hrozně překvapilo, že měli tu tyčku tak krátkou, protože jsem zvyklá, že to mají třeba minimálně jako, já nevím, jestli to vidíte, takhle jako dlouhý, takže ta tyčka jako není krátká a tak jako jí měli tady a máme tam dva jako hodně silný hráče, finalisty tady toho souboje a aby to bylo ještě jako napjatější, tak je tam mezi těma finalistama Roman. Roman, kterýho prostě slyšíme na každé straně, že jako by ho chtěli vyhlasovat. Já jsem v tu chvíli si hrozně přála, stejně jako tenkrát se Samantou, aby on to vyhrál, protože by to změnilo úplně dynamiku té hry a kdo ví, jestli by vyhlasovali Anet, anebo jestli by zůstali u toho nebo jestli by zůstali u té Anet, anebo jestli by vlastně změnili úplně celou tu strategii. Jo, každopádně já jsem tam měla trošku podezření, že Anet se dotkla nohou, ale říkala jsem si, asi to bylo jako z jiného úhlu a nechtěla jsem to jako řešit a s Romanem soucítím, protože si pamatuju, když mě tenkrát prostě Get the Grip výzva, takže mi tam sjeli jako palečky a to přesně vlastně bylo i to Romanovo, kdy se tam jako štrejchnul palcem a vypadává a Anet teda vyhrává svoji první individuální imunitu. Zatím tam máme vlastně lidi, co vyhráli jenom jednou, nemáme tam žádnýho jako double vítěze individuální imunity, nebo i více, triple attack a
Uvidíme, kdo tohleto prolomí a kdo tam bude mít jako dvojí vítězství individuální imunity. Každopádně Anet se velice raduje a kdo se s ní ještě raduje je Michal. A zase já jsem si říkala, tohle je možná takový trošku už jako do očí bijící, že by možná mohli zpozornit, že hele, jako Michal tady háže Anetu pod vlak, ale ve finále jako se s ní tady hodně jako objímá, ale možná to brali jen tak, že se prostě raduje z toho, že to nemá ten román a že teda mají jasný plán a není co řešit. Tak a teď se vrátím do kmene krotitelů kvůli jednomu jedinému členu kmene. A to je Esmeralda. Jako pardon, ale to je nejlepší charakter podle mě letošního Survivoru, protože kolikrát ona už zdrhla a kolikrát se vrátila, je prostě neskutečný. Já miluji ten element, prostě, že tam je to zvíře a že vlastně nějakým způsobem si člověk jako může jen tak jako říkat asi, co ona si myslí, nebo jak to, že tak utíká, že jo. Já si osobně myslím, že ona opravdu ví, že má jít na pekáč a prostě chce zdrhnout. Ale zároveň ona se vždycky jako pak vrátí, jo. To není, že by prostě utekla a už se jako nikdy nevrátila. Ona se prostě zas a znova vrací a je to hrozně vtipný. Jako kolikrát já si vždycky do poznámky napíšu Esmeralda zase utekla a už zase Esmeraldu chytili, tak je to prostě super a mě hrozně jako je líto, že my jsme nemohli mít to zvířátko, nebo prostě v naší sérii tohle to nebylo, že bychom měli živý zvíře jako odměnu a já jsem se na to hrozně těšila, my jsme o tom furt mluvili, protože já jsem chtěla mít to zvíře jako prostě, že bychom si ho domestikovali, že by to byl náš jako maskot, který bychom brali i na souboje, chodilo by to s náma prostě a měli bychom takhle jako kámoše a snažila bych se prostě všechny v kmeni jako přesvědčit, hele, pojďme ji jako nezabíjet, pojďme ji mít jako maskota, ona nám nosí jako štěstí, když je tam s náma na souboji a tak, ale nevím, jestli by mě někdo poslech, každopádně hrozně mě baví a musela jsem jí dát takhle jako samotný prostor, protože prostě Esmeralda si to jako zaslouží a já doufám, že ji nezabijou, prostě, že tam fakt s nima jako zůstane a že to bude takový jako maskot. U Fénixu mají taky živý zvířátka a to tentokrát rybičky, ale nemají je na hraní, mají je teda na jídlo. Já vždycky, když vidím, že tam Fénixové jako chytnou nějakou rybu, tak si říkám, sakra, co tam ty titáni v naší sérii dělali, jak je možný, že prostě nechytli ani jednu rybičku. No, každopádně to je takový můj dojem. Holky se tam baví o tom, že vlastně vyhlasování Romana bude super, protože vyhlasují aspoň jednoho chlapa. I přesto, že ta Natálka by hrozně ráda vyhlasovala toho Davida, ale prostě nemá čísla. Jako, možná by je jako sehnala, já nevím, ale v tuhleto chvíli jako jí to nikdo jako nechce žrát a je možná, že si jako potom budou klepat na čelo, že měli třeba radši vyhodit toho Davida. Každopádně, hele, aspoň vyhlasují jednoho chlapa, no, když to tak vemou jako feministicky. Ještě se mi líbí, že tam Michal hraje na Davida takový trošku jako roli oběti, kdy jako mluví, hele, já prostě nemám šanci ve sloučení, já tam budu ten slabej, prostě kdy jako mě každý si bude brát do duelu, když si rozbije vodu. A David se ho tam snaží utišit. A vlastně já si myslím, že tohle je celý jako hra z Michalové strany, aby vlastně si ho jako ten David dál táhnul do toho sloučení a dál, co nejdál to půjde. A zároveň ale jako vnímám, že to tak i jako Michal jako bere, jo, že jako je slabší hráč a ve finále to tam i potom rozebírají s Naty, herečkou, kdy mluví o tom, že jo, protože Natálka tam pořád zkouší prosadit to, hele, pojďme vyhodit Davida a Michal jí tam podle mě docela hezky a hlavně jako dobře vysvětluje, to nejde. My jsme oproti prostě krotitelům jako fakt slabí a my potřebujeme sebou mít nějaký silný hráče typu David, Zuzka prostě a už nevím, kdo další tam je z těch nejsilnějších, každopádně David a Zuzka a potřebujeme je mít jako štíty, aby oni byli na odstřel a my, ty slabší hráči, jsme tam jako proplouvali, dejme tomu dál a dál, což vysvětluje té Natálce jako dobře, ona to chápe, vlastně si to uvědomuje a takhle to prostě je, no, jako myslí na to dobře, ale na druhou stranu, oni hrozně moc myslí jako na to sloučení, ale ono je ještě jako docela dost brzo
A ty lidi si neuvědomují, že taky potřebují ale vyhrát nějakou kmenovku, aby měli větší šanci se do toho sloučení dostat. Takže jako vyhodit Romana je podle mě jako špatný krok k tomu, aby si ten kmen jako posílili. Že kdyby vyhodili někoho slabšího, i kdyby to byla žena, to je jedno prostě, tak by to pro ně podle mě bylo jako mnohem lepší, co se týče jako síly kmene. David semínko nedůvěry u Michala se snaží přebít tím, že mu postaví vysněnou houpačku, o kterým Michal jako mluví od prvního dne, že by tam chtěl mít. Zároveň to staví teda s Romanem, který mu to úplně jako nepomáhá, protože víme, jak to dopadne. Každopádně musím jako říct, že ta houpačka vypadá fakt jako krásně a David to dělá dobře, že ho dělá to prostě před kmenovkou, ve správný čas, prostě potřebuje trošku jako poladit ten vztah s tím Michalem a dává mu teda tu houpačku a ta houpačka vypadá fakt jako výborně. Jak z nějakého rezortu prostě hotelového, kde ještě máte ji postavenou tak, že vlastně vidíte na ten západ slunce a moc krásný to tam jako má. Líbí se mi situace, kdy zjistili, že Anet teda řekla Romanovi, hele, jako štveš tady celý kmen a vznikla tam taková paranoja o tom, že Roman šel hledat do džungle symbol skryté imunity, což vyprovokovalo Michala k tomu, aby se tam šel podívat za ním, jestli jako opravdu hledá. Roman ji teda nehledá, ale mě to jako mrzí vlastně, že ji nehledá a mrzí mě, že jsme se trošku ochudili tady tím o takovou tu klasickou, bych řekla už teď, survivorskou scénu, kdy vlastně je tam někdo fakt jako naostřel a ví to a viditelně před celým kmenem jde prostě do džungle hledat symbol skryté imunity. Častokrát se stává, že ho tam přesně, jako to třeba udělal teď Michal, jdou hledat a prostě, nebo jako hlídat a koukají na ně, jak hledají a dokonce se tam ty lidi i jako honí, jo? Že třeba teď v 48. řadě normálně ta holčina jako před jednou jinou hráčkou prostě utíkala po tom ostrově, jenom aby ji neviděla a ve finále se jí jako povedlo to, že vyvolala takovej stres u těch lidí, že vlastně si mysleli, že tu nebo že tu skrytou imunitu má a vůbec ji neměla. Ale oni si opravdu mysleli, že má symbol skryté imunity a zahrála to skvěle. Takže kdyby třeba Roman jako předstíral, že něco má, tak by mu to třeba pomohlo a třeba by ty hlasy šly úplně někam jinam. No, to se ale samozřejmě neděje a je to škoda. A je taky škoda, že vlastně nikdo z těch jako spojenců, tady bych asi řekla nejvíc hlavně David, který jako podle mě oni byli jako Romanovo číslo 1 byl jako David a Davidovo číslo 1 byl jako Michal, anebo to byl teda jako Roman. Tady nevím, ale pokud teda Roman byl jako Davidovo číslo 1, tak mohli to zkusit nějak prostě zvrátit, mohli to tam jako zkusit nějak přehrát. Ale zase, je to rada z gauče, my nevíme, jak to tam je, my nevíme prostě všechno pookolo, takže zase se uklidním, jo? Každopádně jsem se chtěla zeptat, co je se Studnou? Jak to, že se tam vůbec neobjevuje? Studna je takový jako alfa omega prostě amerického Survivoru a spousta strategií se řeší tam a já jsem byla hrozně nadšená, když jsem to viděla, že tam je vlastně Studna, že si říkám, konečně prostě budou probíhat takový ty klasický americký survivorovský prostě taktiky a tak, kdy jsou jako u té Studny a vůbec ji tam nevidíme. Vůbec tam není a mě to hrozně jako mrzí a jsem z toho taková zaskočená prostě. Nevím, čím to je. Na začátku kmenovky tam máme hnedka vlastně koťáka, který to rozstřelí a hodí prostě rovnou jako šíp do Romana, kdy prozrazuje, že teda Roman chtěl volit tu Anet, protože říká, jako ten, koho chtěl on volit, tak má na sobě symbol skryté imunity. A Roman na to podle mě dobře reaguje. Podle mě jo. On tam prostě říká, že hele, já jsem říkal informace, které jsem chtěl a ne, které byly pravda, což ve finále jako řekl fakt dobře a
akorát kdyby neměl takový postavení jako má, tak by mu to podle mě jako i lidi věřili, jenom prostě už byl v takové situaci, kdy ani tato věta jako nepomohla a je tam fakt vidět, že nejenom kmen Fénixů, ale podle mě i jako kmen krotitelů vědí, že prostě jako Roman jde domů, že je to jako jistota, jo, že tam jako není o čem. Jediný, kdo to podle mě jako nevidí pořád, je ten Roman, který má fakt jako, já nevím, klapky na očích a já, když jsem ho tam viděla, jak jako se ho tam ptali na různé otázky, tak já jenom říkám, Romane, read the room, prostě čti to, jak se na tebe koukají, zkus to navnímat, ale prostě takhle je to jednodušší, když na to koukáme. Mnohem těžší to je prostě, když oni tam jsou. Takže jenom prostě já jsem se snažila se na ně nějak napojit a pomoct mu, aby to jako prokouk, ale to se nepovedlo. Matouš tam hází zase jeden z těch svých speechů a já už jako nevím, jo, hlavně tam mluví o tom, jak prostě jako měl hlad nebo prostě takový to jako, hele, když nemáš prostě benzín jako v nádrži, tak jako ani auto nejede, nebo on říká Lambo. A já si říkám, ty jsi šel do Survivoru, ty jsi prostě nešel někam jako, já nevím, Sněste si mě, nebo do nějaký prostě reality show, kde se jako bude jíst. V Survivoru je hlad jako hlavní element a přeci každý jako musí si uvědomit, že tam bude hladovět. Jo, možná vás to zaskočí, jak moc je to náročný, ale podle mě je to fakt čistě jenom v hlavě a když si to v hlavě nastavíte, tak to prostě jako ten hlad jako překonáte. Není to nic na pořád, prostě dá se to jako vydržet a u toho Matuše už jsem jako byla naštvaná a zároveň si pak říká, a nehraje to on, jako fakt to není hra jeho, prostě, protože jestli jo, tak je to dobrý, ale protože třeba Karolína si na tom vlastně postavila celou svoji hru, ale pokud to nehraje, tak je to jako blbý, no. Tak jsem se k tomu prostě musela vyjádřit. Ještě mě tam pobavila jako situace, kdy Roman vlastně říká, že kmenovka půjde ve stopách minulé kmenové rady a já říkám, Romane, kápnul jsi na to, protože kmenovka opravdu bude ve stopách jako předešlý kmenový rady, kdy bude vyhlasovaný někdo, kdo to nečekal a bude hodně překvapený a budeš to ty. A je to tak. Čtou se hlasy, Roman je opravdu překvapený, ale u toho Matuše mi taky přijde, že vlastně není úplně nadšený z toho, že ho čtou. A nakonec to je teda Roman. Rozbíjí si ve velkém stylu, bych řekla, vázu osudů. Má teda krev a loučíme se s Romanem. Každopádně jsem chtěla říct, že vzal to teda jako výborně a hrozně hezky se jako rozloučil. Jenom škoda, že pořád jako tam vlastně měl ten pocit, že ty jeho nezradili, což ho zradili, ale to se dozví, to se už dozvěděl v televizi. A než se rozloučíme my, tak mám takovou jako poznámku, kterou v sobě držím už pár týdnů a říkala jsem si, že tentokrát se o to s váma podělím a to, že Michal mi hrozně připomíná jeho hru Coltona. Colton, pokud ho neznáte, zkuste si najít jeho sérii. Je to americký hráč Survivoru, který se objevil v sérii One World, kdy to bylo taky ženy versus muži a zároveň teda to bylo jako extrémní, kdy oni byli na jednom ostrově spolu. Oni nebyli jakože jeden ostrov, jeden kmen, druhý ostrov, jeden kmen, prostě jeden ostrov, dva kmeny. A bylo to fakt jako ostrý a jeho hra byla hodně jako kontroverzní, bych řekla. Hodně se o tom rozbíhala diskuze všude možně v té době. On se potom objevil ještě v další sérii Blood versus Water a tam mu jako legendy amerického Survivoru jasně dali najevo, že jeho hra se jim jako nelíbila a vyloženě ho jako vyštvali z téhle série a on normálně odstoupil. Coltonova hra nebyla úplně můj šálek jako kávy, ale prostě čím dál víc mi opravdu Michalova hra připomíná právě hru Coltona. Takže
pokud jako budete mít čas schlídnout si tu sérii, nebo minimálně do té doby, než aspoň načtete trošku tu hru Coltna, tak to doporučuju. Jinak bych tu sérii vůbec nedoporučovala, protože zrovna One World je jedna podle mě z nejhorších, ne-li z mýho pohledu nejhorší série jako vůbec v celé historii jako amerického Survivoru, ale říkala jsem si, že vám tohleto jako pošlu a možná se s tím stotožníte a možná někdo, kdo z vás jako znáte americký Survivor, tak mi to úplně jako vlastně vymluvíte, že to tak není. Ale já jsem to sobě držela už hrozně dlouho a tentokrát jsem si to prostě řekla, že vám to prostě, že to jako pošlu do světa a vy mi na to můžete říct svůj názor, budu jenom ráda. Každopádně moc vám děkuju za to, že jste to doposlouchali a dokoukali až sem. Jsem hrozně vděčná za veškerý odběry, který jste mi dali. Moc si toho vážím a budu se na vás moc těšit další čtvrtek u dalšího dílu Terč na zádech. Mějte se krásně. Čau.